Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS, je to se mnou Radek. Čau. Tentokrát i s webkamerou a jsme u Geek Talku 68. Inu, co nás dneska tady v tomhletom videu čeká? Inu, jelikož je to Geek Talk, tak vám asi řekneme nějaké ty newsky, novinky na kanále a potom se vrhneme na komentářové sekce Geek Talku 66. a to 7. části a víš, prostě ty, které jsme ještě neprobrali. Takže to je dneska v plánu. Minulý Geek Talk 67. se mi povedlo dokonce dostat přesně do té délky, jakou Geek Talk má mít, a to 30 minut. To znamená, že dneska se to na tom pokusíme udržet, takže pěkně v klídečku si tady projdeme všechno, co je potřeba. Je fajn, že Radek má dneska zapnutou webkameru, protože ještě na nedávném podcastu, což je novinka na našem kanále, ano, začneme dělat podcasty, a to ať už live streamované nebo offline, které prostě uděláme buď sami tady s Radkem nebo s nějakým hostem, a už se nám i pár hostů přihlásilo, takže se máte rozhodně na co těšit, tak právě dělali jsme streamovaný podcast, jubilejní první. A tam se probrali velkou spoustu témat a vy, co jste teda na tom streamu nemohli být live, tak se máte na co těšit, protože teda vám vyjde z toho záznam. Ten vyjde asi až tak za 2 týdny, protože nejdřív se musí vydat ty starší záznamy streamu, aby to tak na sebe nějak časově navazovalo a taky vzhledem k tomu, co jsme probírali, ale vyjde vám to, jenom abych vás trošičku navnadil. Tak probírali se tam témata jako Železná banka, což je můj nový přídomek ve hrách. Dále jsme tam probírali Star Wars téma, Star Wars Rogue One epizodu 7 a celkově, co se teďka děje ve Star Wars univerzu a tak dále. Potom jsem tam taky částečně hrál Stellaris chvilku, takže Space Houby, na ty se můžete těšit a na to, že ze Stellarisu možná budou série. Radku, dokonce mi napadlo, že bychom mohli udělat sérii Radek se učí Stellaris, co ty na to? Ano, tak je to možný. Taky. Takže Stellaris se tam chviličku na začátku hrál, potom jsem tam zmiňoval, že jsem zase začal hrát ve svém volném čase Elite Dangerous, kde jsem hlavně teda farmil kredity, aby jsem si mohl nakoupit ty nejlepší lodě ve hře a nejlepší jejich vybavení, abych právě z toho mohl začít dělat třeba nějaká další zajímavá videa. Jedno už je zase připravené, video o tom, jak ve hře Elite Dangerous si můžete docela snadno a rychle přijít opravdu k velkému mění v kreditech, takže na to se taky můžete těšit. No ale právě jsem říkal, že při tom, jak jsem hrál ten Elite Dangerous, jen tak odpočinkově jsem prostě lítal z místa A do místa B, prostě nic těžkého, musel jsem to hrát jednou rukou, nikdy ani to jsem nepotřeboval, tak jsem začal přitom sledovat anime. Takže jedno z dalších témat na tom podcastu bylo, jaká anime jsem viděl, jaké jsem z toho měl zážitky a čem se mi třeba líbily, nelíbily. Takže tam jsme probírali vlastně Agami Brilliant Park, Akame ga Kill, ano, už to Radku řeknu dobře, protože už to tady mám dobře napsaný, Ovarino Serap, Andělé konce a potom Mirai Nikki. Dobrý, takže to byly anime, o kterých jsme se tam bavili. No a dále, potom tady mám, jo, poznámku, strýček Skrblík a jeho pokladnička, protože na tom, on to byl podcast, ale zároveň to byl, že jo, livestream, takže jsme tam komunikovali i s chatem, jak jen nám to čas dovolil, ta naše vlastní rozprava. Zase, když už jsem teďka editoval ten podcast, tak tam padlo pár zajímavých komentářů nebo dotazů na nás a já jsem je bohužel přehlídl, protože jsme v tu chvíli právě řešili ty naše témata. Takže já jsem to tam právě potom dopisoval na to reakce i pomocí textíků vložených do toho videa, jo, takže pokud i diváci, kteří na tom podcastu byli, na tom streamovaném, tak se klidně podívejte na ten záznam, protože jsem tam se tam objeví titulek, kde reaguju na to, co jste psali v chatu a tehdy jsem si toho nevšimnul. No, a strýček Skrblík je ta věc, že my máme stále na Twitchi pouze vlastně alert s anotací s GIFem ze Shinon, že jo? A říkal jsem tam, že bychom byli rádi, kdyby i vy, naše komunita, naši diváci jste tady třeba nám nějak poradili nějakou kreativní věc, kterou bychom tam právě mohli dát místo toho na follow, nebo na donate alert, nebo případně i do budoucna na subscription. Takže nějaký takovýhle GIFy byste nám mohli poslat vhodný pro tady tyhle ty alerty a jeden z diváků tam samozřejmě reagoval hned na to, že pro donate alert by samozřejmě tam mělo být, jak náš milý strýček Skrblík skáče do své obrovské pokladničky, takže to tam byl návrh. Takže jo, takový nějaký podobný, když nám zašlete třeba na náš kanálový e-mail nebo i tady do komentářové sekce pod video dáte linky, tak my se na to podíváme a potom třeba něco vybereme a vždycky potom toho diváka zmíníme, toho, který teda případně by nám dal nějaký nejzajímavější návrh, tak bychom mu vždycky poděkovali, že díky němu vidíte tenhle ten typ alertu, takže jo. Vás do toho takhle nějak kreativně můžeme zaplnit. Potom na tom podcastu jsme dál probírali právě Star Warsy.
A k tomu se asi teďka nebudu víc vyjadřovat, já jsem si ještě k tomu právě tady dopsal několik dalších větiček, ale to budeme právě rozebírat v nějakých budoucích tady geektolcích, nebo právě na těch podcastech diskuzních. To znamená, mám tady ještě k těm Star Warsům třeba napsáno takové téma, o kterých bychom se právě někdy mohli pobavit. A to bude asi nejlepší udělat právě na tom podcastu live s chatem, kde bychom mohli řešit například, co se vlastně lidem přesně nelíbilo na těch prequelech, na epizodě 1 až 3, protože já vím, že strašné množství lidí je nemá rádo. A mě by zajímaly ty důvody, jo, takže tohle to je jedno z témat, který do budoucna tady mám nachystaný. Potom, hele, to je taky docela zajímavý takový téma, který se jednu dobu jako ve Star Wars dost řešilo a dokonce sám Lucas nakonec na to musel reagovat, protože se to rozšířilo té formy, že kolem toho vzniklo strašně moc konspirací a nepravd a prostě mýtů. A to téma bylo, mohou mít vlastně Jediové sex? Jo, takže jako, tak to v tom Star Warsu taky tak nějak jako patří a o tomhle tom se taky pobavíme, protože to je docela zajímavé a potom sám právě Lucas musel už na to reagovat, protože jako to, co kolem toho vzniklo za fuckaround, bylo něco neuvěřitelného, takže jo, to máme do budoucna nachystaná témata, ty live podcasty jsou fajn, ale jak jsme se i dozvěděli od těch diváků, kteří to sledovali live, nebo někdy to i napíšou diváci právě do těch záznamů, lidé toč sem tam jenom poslouchají, že jo, nekoukají se na obraz a jen to poslouchají, což je dobrý, akorát, že je potom ten problém, že nevidí někdy potom ty opravné texty, které já vkládám do těch editovaných záznamů tady na YouTube. A já tam někdy vkládám text, například když se přeřeknu, jakože jsem zjistil, že i právě během toho podcastu jsem se párkrát přeřekl a Radek si toho nevšiml, já jsem se toho nevšiml, jo, a potom jako já tam někdy řeknu věci, které opravdu nedávají smysl pozornému posluchači a tím, že se na tom nedívá, tak si potom nevšimne třeba těch mých doeditovaných opravných textíků nebo nějakých i rozšířujících informací, takže jako tady je nutný právě říct, že pokud ty naše videa jenom posloucháte v pohodě, jenom potom počítejte s tím, že když si někdy budete říkat sakra, co to zrovna říkal, to je nějaký divný, jo, tak nic poslouchám dál, tak jako možná víte co, jo, tam potom byl text, který to měl opravit a vy jste ho jenom neviděli, takže to je jen takovej detail k tomu. No a jinak právě ještě když jsem to zpětně se koukal na ten podcast, tak já si myslím, že hlavně budeme dělat live, pokud to bude možné. Protože opravdu bylo super, že tam diváci komentovali i úplně mimo to, co jsme se bavili. Například se mi strašně líbilo, že hodně dlouhou dobu tam v chatu řešili úplně něco mimo to, o čem jsme se mi bavili. A to já jsem úplně přehlídl, protože já jsem prostě jel jenom komentáře, které byly na nás, že na začátku nebo na konci komentáře z Czech Geek Studio. A lidé tam například řešili debatu o anarchokapitalismu. Jo? A jako je úplně úžasný, že takhle lidé se tam třeba setkají s podobnými názory nebo rozličnými názory tady našeho kanálu a můžou spolu diskutovat, protože jinde se nepotkají, oni na sebe jinak nemají kontakty, než když my streamujeme, tak se tam prostě sejdou, že jo? Jo, takže takový nějaký názorový potom výměny tam probíhaly a diskuze úplně mimo to, co bychom probírali a to bylo fajn, ale potom tam samozřejmě lidé komentovali i k tomu, o čem jsme se bavili a to právě třeba k těm Star Warsům nebo anime a já třeba jsem se tam dozvěděl spoustu nového, možná i Radek, právě nějaký anime nám tam byly doporučovaný třeba v rámci toho, o kterých jsem tam mluvila, líbily se mi. Takže to jsou super věci a taky, když jsem tam třeba o těch Star Warsech řekl něco, co nebylo úplně přesné, například jsem si nebyl jistý, jestli některé ty věci, o kterých jsem mluvil, jsou v kanonu Star Warsů, nebo jsou jenom v expandovaném univerzu, který už po 7 epizodě vlastně jakoby neexistuje, tak někteří diváci to tam mohli jakoby uvádět na pravou míru, a protože ty to třeba věděli, takže to bylo fajn. Ale je teda zase na místě říct, že některými ty podcasty rozhodně budeme dělat i offline, protože se třeba může stát, že v některý dny my budeme mít čas ten podcast natočit, řeknu třeba v sobotu odpoledne, jo? Třeba já nevím, od 1 hodiny odpoledne do 4 odpoledne. A tohle to není ideální čas pro streamování, jo? Protože většina lidí je někde venku, nakupuje, sportuje, nebo cokoliv jiného dělá, vinou se svým koníčkům a prostě není to dobrá chvíle pro streamování. Ale třeba když já, Hradek a třeba nějaký host v tu chvíli bude mít čas a neměli bychom čas už večer zase kvůli nějakým našim jiným povinnostem nebo zálibám, tak prostě to uděláme offline, že jo? Takže jenom abyste věděli, že prostě podcasty budeme dělat vlastně na oba způsoby. Ale budeme pokračovat i tady v Geektalkcích, ale tady tahle ta série se právě přesune k tomu, že tu hlavně budeme rozebírat, co zajímavého se na kanále dělo a bude dít, plus budeme reagovat na vaše komentáře, no a budeme tady probírat nějaká ta kratší témata. Myšleno kratší, protože právě na těch podcastech máme dost času třeba, aby jsme udělali jeden podcast na jenom na jedno téma a hodinu dvě jsme se bavili o jednom tématu, takže
o to jde. Geek Talky mají být právě na těch 30 minut. No. Takže, to mám tady informace, potom další téma tu mám, že udělám pravděpodobně i video, možná to bude součástí toho podcastu, že bavil jsem se tam i o nových webkamerách, protože na tom podcastu jsem i tady taktoval svůj budoucí pravděpodobně počítač a ty webky, které jsem tu měl, prostě už kvalitou hold odpovídají tomu roku, kdy byly pořízený, takže budu možná i vybírat, kupovat nové webkamery, pokud to situace finanční kanálová naše dovolí, o čem jsem taky mluvil na tom podcastu, a možná bych to ukázal ve videu, třeba vám, pokud chcete začít streamovat nebo už streamujete a přemýšlíte jako, že byste třeba chtěli vylepšit svoji webkameru pro ostřejší obraz, nebo že už byste chtěli třeba webkameru 60 fps ve Full HD rozlišení, tak na to se podíváme. No. Tak. Dobrý. Potom tadyhle mám, ještě než se teda pustíme do těch komentářů, další téma, o kterém se v budoucnu právě buď teda na podcastu, nebo na Geek Talku budeme bavit, a to je o super velmocích, jejich souboj. Jak řekněme, Evropská unie, Spojený státy, Čína, Rusko. Jo? Spousta totiž diváků mi třeba někdy píše dotazy, komentáře, co si myslím o Evropské unii, jestli bychom v ní měli setrvat, jestli bychom s ní měli vystoupit. Prostě takovýhle nějaký trošku politický témata, řekněme. A já jim na to odepisuju a teďka v poslední době jsem se právě s jedním z našich diváků o tom bavil na Facebooku a já si myslím, že tu debatu bychom teoreticky mohli přenést do nějakého videa, protože já mám takový dojem, že dost lidí si právě neuvědomuje, co to znamená být na tomto našem světě supervelmocí. Ať už se jedná o Spojené státy, Rusko nebo Čínu, nebo potažmo Evropskou unii, jako my jsme přece jenom taky takové jako důležitý velký uskupení tady na světě. A právě lidem často nedochází, že jakoby těm supervelmocím je úplně jedno, jak jsou na tom lidi v ostatních státech a podobně, protože oni se zajímají sami o sebe, aby udrželi ten svůj status supervelmoci, jo? Takže všechny tyhle ty velký státy oproti tomu našemu maličkému České republice, my jsme všem uprdele. Oni s náma komunikují a navazují kontakty jenom když se jim to hodí, že jo? Pro jejich mocenský vliv, jo? Takže to je taky takový docela zajímavý téma, který bych tu právě dopodrobna chtěl někdy víc rozebrat. No a ještě teda než se pustíme do té komentářové sekce sedmé části Geek Talku 66. tak přišel jeden docela zajímavý komentář pod jedno z našich videí. Budete teďka tady na něj mít odkaz nad Radkem s kartičkou a to video bylo ze Salhunteru, ze streamu. A tak se ponorka U-796 dostala na Madagaskar. Tam jeden právě z diváků komentoval, že to, co se mi během toho streamu stalo s tou mojí ponorkou, a teda jako ten nadpis je docela přesnej, tak to by bylo skoro námět pro nějaký hollywoodský film, jo. Takže já se tady na to podívám, já bych to tady ve své podstatě mohl i nahodit, já jsem teďka na to tady naštěstí připraven, že tady to vidíte. A tady ten komentář právě byl od jednoho diváka, který začal komentovat po tyto už starší videa, zřejmě se na to kouká zpětně. A to bych právě taky chtěl říct, jo, pokud tady jsou nějaký noví diváci na našem kanále a líbí se vám naše tvorba, že jo, tady. Ono je to asi takový jako očividný, jo, ale nemusíte nutně čekat vždycky na nějaký nový video, než ho vydáme, ale můžete se taky podívat na starší, jo. Máme všechny videa řazený do playlistů, je jich opravdu už hodně starších sérií, takže právě pokud prostě se chcete podívat na nějakou naši tvorbu a zrovna vám nevyšlo nějaký nový video, který by vás zaujalo, podívejte se i na tu starší na našem kanále, protože je toho fakt opravdu dost. Já tady vlastně v tuhletu chvíli mám otevřený jenom playlist našich Geek Talků a jako já když tady scrolluju dolů, jako těch videí a témat, co jsme tam probírali, už je fakt hodně. A když se tady podívám obecně do těch playlistů, tak tady toho naleznete fakt strašně moc. A nový právě playlisty jsem teďka přidával jako právě podcasty. Přidal jsem tady nový playlist pro Shoguna 2 Total War, který máme v plánu začít točit. Takže je tady toho fakt hafec. Já tady můžu načíst další. Jo, například, to se to mi tady koukám úplně neukazuje přesně, ale tohle to je Ghost Recon Advanced Warfighter. Tom Clancy, jsme dělali sérii jedna z prvních na našem kanále. Ke které se možná ještě někdy vrátíme, protože jsme to nechali jako tak nějak jako roztočený. Ona ta hra je hrozně těžká, takže nám se vždycky často nepovedlo ten level dohrát a jako se v ní nedá ukládat, tak jako to bylo docela pain, no, ale uvidíme, možná to jednou taky dotočíme. Takže jo, to jsou nějaká ta starší videa. Tím Salhunterem jsem právě hlavně chtěl upozornit na to, že teda existují starší videa a
vzniklo jako spoustu i mýmů, joků, který naši stálí diváci znají, a sem tam je právě postou třeba do chatu pod naše videa nebo právě během livestreamu, takže právě abyste byli třeba někdy v obraze, tak si pusťte ty starší videa, aby vám došlo, na co někdy komentují. No, ale teďka teda už se pojďme podívat tadyhle, teda do playlistu Geek Talku. No a já jsem v tom minulém 67. řekl právě o tom, jak se teda Geek Talky taky budou měnit, řekl jsem tam nějaký ty informace o tom, co se plánuje a tak dále, a proletěl jsem komentářové sekce první části až šesté části toho 66. Takže dneska nás čeká sedmá a výš, jak už jsem teda říkal, takže pojďme se na to mrknout. Takže ano, tam se probírali úžasnou tu hru Angels with Scaly Wings a máme tady dokonce reklamu na České dráhy. Doufám, že mi za to něco zaplatí. Budu ukazovat zadarmo. Ne, protože víte, jako já bych ty peníze potřeboval třeba právě na to vylepšení těch kamerek nebo na ten stativ, jej. O tom jsme rozebírat na tom podcastu, nebudu se k tomu více vracet. Takže tady si komentářovou sekci samozřejmě seřadím od nejnovější po nejstarší a jak bylo právě řečeno v tom minulém díle Geek Talku 67. budeme se tu vyjadřovat s Radkem jenom k těm komentářům, ke kterým skutečně máme co říct, nebo budeme případně reagovat jenom na dotazy, ke kterým máme co odpovědět, jo, takže nebudeme brát úplně všechno, protože jinak bychom už Geek Talky dělali jenom o tom, že reagujeme na to, co jsme říkali v předchozím Geek Talku, jo, nekonečný kruh, takže potřebujeme se z něho dostat, aby jsme na nich začali probírat i nějaká ta kratší témata, která se právě třeba nutně nehodí pro ty podcasty. Takže jdeme se podívat, co zajímavého se teda psalo pod tohleto video, kde teda jsem rozebíral tuhletu úžasnou hru, kterou jsem objevil. Radek tady udělal opravdu velmi, velmi dlouhé timestepy k tomu. Tady je úplně nejkrásnější. Chvíli to trvalo, no. No, chvíli to trvalo, já jsem je teda ještě potom trošičku předělával. Tady mě ale jeden ten, já nevím, jestli jsi ho psal ty, Radku, nebo jsem ho potom já přepisoval. Který? Ale tady potom byl jeden, u kterého, když jsem ho vysloveně přečetl zpětně, jo, když týden, dva potom, jo, když jsem si to tady chystal, tu komentářovou sekci, jak mi to strašně rozesmálo, jo. Co na to vše říká Radek? Prostě tady najednou, jako úplně na to, já tady, prostě já tu mluvím, timestepy a potom tady na konci. A co na to vše říká Radek? To bylo úplně nejlepší, jako, mě rozesmálo. Takže zase, jako, můžete tady tyhle ty všechny timestepy využít, právě máte tady no spoiler části, lehké spoilery a potom tu full spoiler část, kde jsem vlastně vysvětloval celou zápletku té hry. Tak a teď už se pojďme mrknout na ty komentáře. Tak, my jsme se tady na to s Radkem teda podívali a jdeme to teda prolistovat. Takže jako první věc, kterou bych tu chtěl zmínit, bylo to, že to video, ta sedmá část Geek Talku 66. nebyla vhodná podle YouTube algoritmu pro reklamu. Opravdu by mě silně zajímalo proč, ale všichni víme, že ten YouTube algoritmus je rozbitý, takže abyste věděli, jakože to video, ze kterým jsem si dal asi 7 hodin práce i s přípravou a natočením, tak ej, ani korunu z něj nedostane, protože YouTube nás má velmi rád jako všechny ostatní. By the way, Radku, to se mi teďka připomnělo, že během toho podcastu nám tam jeden z diváků právě psal, že i samotnému Googleu ten YouTube algoritmus jakoby smazal video, který tam nahrál samotný Google na ten Pixel 2, že jo, notebook, myslím, že to notebook. Pixel 2. No, takže právě nakonec prostě to tablet, měli velký, jako, že no, tablet to notebook, no, že vlastně jako... Jako je vidět, jak je to nefunkční, že i jako oficiální video Google jim to ne jako, že demonetizovalo jako nám, ale jim to rovnou smazalo. Já jsem teda si neověřoval, jestli to je pravda, jo, ale já bych tomu fakt věřil, jako já sleduju samozřejmě dění na tom YouTube a ty problémy, co se stávají ostatním content creatorům, jo, a jako fakt tomu naprosto věřím. Takže je docela sranda. Takže nicméně teďka jdeme dál, co bychom tady ještě vzali za komentář, lomeno dotaz. Jo, tady Lukáš Hirčák se ptal, jaké anime, seriál, film by si doporučil pro někoho, kdo nikdy žádný neviděl. To byl docela zajímavý dotaz, já jsem na kanále dělal i video právě o tom, jako bezbolestný vstup do anime, tak nějak jsem to pojmenoval, tak nějak se to jmenovalo. Kde jsem právě jako říkal, že lidé často mají proti anime různý předsudky, aniž by viděli nějaký skutečně dobrý anime, nebo nějaký, který by se jim jakoby líbilo, jako jo, že třeba kdyby se dívali na stejný film se stejným dějem jako to anime, který se jim nelíbilo, tak by se jim nelíbil i ten film a zavřeli by ho, že jo, nebo ten seriál, jo, že prostě jako jenom kvůli tomu art stylu, jako to zahazovat, ten zajímavý příběh a děj, co ty anime často vyprávějí, to je prostě strašná škoda, jo. To je úplně to samé, jako jsem právě na tom podcastu říkal, že já jsem začal sledovat ten animovaný seriál Klonové války, že jo, ze Star Wars. A to je úplně to samé, jako byste se na to nepodívali jenom kvůli tomu, že je to animovaný, že je to cartoon stylem vlastně dělaný. Jako obrovská škoda, stejně je to s tím anime. No,
A jak už jsem mnohokrát říkal, je spousta druhů, takže tady jsem se vlastně rozepisoval k tomu, s čím jsem začal já, jak jsem se k tomu vůbec dostal, protože já jsem na tom byl úplně stejně, já taky jsem jako věděl, že něco jako anime existuje, věděl jsem, nebo měl jsem takovou tu představu, že na to koukají jako takový ty totální divný lidi, jo, a měl jsem taky takovou tu prostě jako takovou tu veřejně rozšířenou, dezinformovanou představu o tom, jaký, co to je, že jo. No a postupně jsem se k tomu prostě dostal a zjistil jsem, že to tak hloupý není, jo, že to prostě nutně není jenom blbost, což jako některý anime jsou blbý, některý jsou divný a potom jsou ty, který třeba z mýho pohledu jsou zajímavý a divný nejsou, proto je sledu. Takže tady jsem prostě psal, jak jsem se k tomu já dostal a co jsem začal sledovat, co bych mohl doporučit pro začátek. Asi tak, potom tady Raskus 22 to psal tohle, ne, to je právě něco, co by někdo mohlo odradit od sledování anime, takže to tady byl spíš jako for. Dobře, Radku, když už jsme u toho, ano. Jak ty ses dostal k anime? My jsme to, myslím, už někdy nakousli trošku, určitě videu, jsme ale o tom mluvili, no. Tak jenom v rychlosti? Jenom v rychlosti, v podstatě první anime, na který jsem koukal jako na anime, ne že to běželo v televizi, ale že jsem na to třeba koukal online nebo DVDčka jsem kupoval, tak byl Král šamanů, což je hodně starý anime, má to asi 64 dílů, ale to je vlastně první anime, jako skutečný anime, na který jsem koukal od začátku do konce. Pokémoni byli prostě v televizi a tam jsem nerozlišoval prostě díl 7, série 5, díl 8, série 10 a podobně. Tam mi to bylo jedno, tam to byly prostě Pokémoni a nešlo o žádný příběh. A první anime jako příběhově jsem právě koukal na Krále šamanů, co bylo, tyjo, 2006 možná už. A nebo někdy v té době, nebo ještě dřív. A právě od toho tak nějak jako jsem si vytvořil ten vztah, že to vlastně není jako nic špatného. Jo? To byl vlastně můj první styk s anime, s tím, že já jsem neznal, nebo ještě nebyla nějak jako online rozšířená, rozšířený ty pověry a různý jakoby předsudky o anime a různých jakoby animovaných věcech z Japonska. A normálně jsem na to koukal jako na všechny ostatní kreslený seriály, na který jsem v té době koukal v televizi, že jo? Co byly prostě z Ameriky na Minimaxu, na Jetixu, nebo jak se to jmenovalo. A prostě tak nějak bezbolestně jsem se do toho dostal a pak na střední škole tam na intru někdo sledoval Naruta a právě já jsem tam byl u nich v pokoji a viděl jsem, že na to kouká. Ten říkal, to je pěkný, co to je? Jak on říkal Naruto, tak mi to hodil na exterák a tam jsem začal, no. Vlastně stejně jako ty. Naruto, Bleach, One Piece, Full Metal Alchemist a tak dál. A teď jsme tady, jo. Jasně. Dobrý, tak jo. O tisíc anime později. O tisíc anime později. No tak já tam ještě tak jako nejsem, ale možná jednou, ano. No. Dobrý, takže to jsme se trošičku zdrželi u tohoto tématu, což nic mi nevadí. Jdeme se podívat dál, tady byly hlavně komentáře. A tady byl docela zajímavý komentář, lomeno dotaz, protože je tam otázník. Zase k té hře Angels with Scaly Wings, jako malej spoiler, který vychází i z toho, že je to sci-fi hra, jde tam o cestování časem v té hře. Kdo vás zajímá víc, podívejte se na to video. A tadyhle právě my jsme řešili, že naše věda zatím nemá nic proti cestování do minulosti, jo? S tím, jak teďka prostě známe, jak funguje vesmír, s tím, jak prostě naše matematika pokročila fyzika, tak nic nevylučuje to, že by se hypoteticky dalo teda jako do té minulosti cestovat, jo? Za určitých podmínek, ale ty podmínky můžou vzniknout. Naše věda je uznává, že by mohly vzniknout. Do budoucnosti to neumíme, jo? A právě tady ten divák se ptal, jestli to právě nahoru není obráceně. Já jsem mu tady odpovídal, že teda ne, naše věda má právě problém tady v tuhle tu chvíli s kauzalitou. Což je by the way taky ta věc, kterou jsme vlastně rozebírali na tom podcastu v rámci toho jednoho anime. A to je, já jsem potom zjistil, že to je opravdu všichni i vědecky vlastně zažitej termín. Jo, jak to bylo, příčina, souvislost, jo, ano, jo, takže i vědecký termín je příčina, souvislost a kauzalita, to jsou prostě termíny, že jo, kolem toho, a prostě my nemůžeme cestovat do budoucnosti, prostě to naše věda jako nezná, zase jsou nějaký hypotézy, že by to mohlo jít, ale jako vědecky zatím jako ne,
jo? Takže tady, jak jsem to psal, nedokážeme vysvětlit tu možnost, že reakce vznikne dříve než akce, která ji vyvolala. Jinými slovy, minulost nás přivedla do současnosti, kde se teoreticky rozhodneme cestovat do minulosti. Rovná se, akce vyvolala reakci, tedy potřebu cestovat do minulosti. Obráceně to moc nejde. Nebo aspoň my s naším omezeným mozkem si to nedokážeme jako představit, vybavit, pochopit tuto chvíli. Jo? Takže jo, a tohle to hlavně teda se zmiňuji kvůli tomu, že mám v plánu právě tohleto téma víc v budoucnu v nějakém právě třeba podcastu nebo kýchtolku rozebrat. Proto jsem tady, když tady scrolluju trošku výš ještě, plinkoval i tohleto video, kde právě je pěkně rozebráno z různých sci-fi a i fantasy univerz různé typy právě toho cestování časem, jak si tam představujou, jo? Že by se dal cestovat do minulosti nebo do budoucnosti a jaký to má vlastně pravidla, jo? Takže máte tam třeba i cestování časem v Harry Potterovi, jo? Je tam částečně pokryto i jakoby ten typ cestování časem, který je využit tady v téhletý hře a tam to prostě dělá tu úplně úžasnou dějovou zápletku, jo? Která vám, když ji objevíte v té hře, tak úplně jako nám spadne čelist, tak jsem v tom videu říkal, že to je prostě úplně, já jsem z toho byl paf, jo, když to najednou všechno začne dávat smysl v té hře, ten děj, když do té doby nedával, že jo. Mm-hmm. Takže tohle video je dost zajímavý a my ho rozhodně použijeme i právě, když se potom v nějakým to specifickým Geek Talku nebo podcastu o tom cestování časem budeme bavit. Protože je to rozhodně zajímavý téma, které je, myslím, hodné k probrání. Tak, ale potom tady ještě byl jeden komentář. A právě tady, Sillery, byl jsem rád, že tady napsal tohleto, že jsme ho zaujali a právě tuhle tu hru si pořídil a potom i zahrál, takže jo. Dobrý, Sillery je stále kreaci civilizace. Jo jo, ale Sillery je taky dobrý, jako no. Taky můžete dělat různé věci, já jsem zase do toho objevil nové módy, takže ve Sillerysu zase objevuju nové možnosti, co ta hra nabízí, díky tomu je to super. Tak jo, a to je teda ke komentářové sekci, tadyhle Geek Talku 7. 66. části, 66. dílu 7. části všechno. Ano, Radek už se směje, protože jsem to řekl obráceně. No a já se podívám, kolik nám ještě zbývá času, já si myslím, že ještě chviličku máme, takže se podíváme do 8. části, ještě teda. Tam totiž moc věcí, na které by bylo vhodné reagovat, nebylo, takže 8. část. Jak vznikalo video mašinky, Radek potkal BVP2, co chodí za dotazy. A teď už to vidíte, já jsem to měl blbě scrollnutý. Tady nebyl žádný dislike, na tomhle videu taky nebyl žádný dislike, to se mi líbí jako. Žádný troll, hater tam nepřišel, samozřejmě po tomhle videu se to změní, protože tam někdo přijde a okamžitě ho tam dá, aby nám to nebylo líto, že jo, ale doteď jako to je dobré. Tak, zase to mám seřazeno od nejnovějšího po nejstarší, takže já když to tady teďka jenom prolítnu očima, tadyhle se řešily nějaký věci, které nebylo třeba moc rozebírat, tady se někdo právě ptal mě, jak bydlím, takže tady jsem na to reagoval, odpověděl. Potom tady byly věci, na které jsem odpovídal zase přímo v chatu, takže není třeba moc na nic reagovat. Tady Linda Strakošová psala Radkovi, že ví, o čem mluvíš, že tě tam viděli na té akci, jo. Jak si potkal to Bevko, tak... Je příjemné vidět, že nás třeba sleduje i nějaká slečna, jako. Když naše tvorba je taková dost specificky zaměřená, dobrý. Tak, a potom... Jo, potom se tady řešili mezi diváky, jakože jsem si tady v tomhle videu vlastně pochvaloval, že moc často... Že my máme vlastně to štěstí, že pod našimi videí často nemusíme řešit nějaký troll nebo hate komentáře, že sem tam se objeví, ale že je to málo. Takže tady vlastně diváci rozebírali, proč tomu tak je. A já jsem za to samozřejmě rád. Zatím jsme na kanále zabanovali asi 5 lidí, kteří prostě opakovaně dělali bordel a vždycky jsem psal ty důvody, screenshotoval jsem ty jejich komentáře, aby bylo všem tady ostatním jasný, jako, jaký důvod jsem k tomu měl a že jako ten důvod byl docela dost relevantní, protože nikdo si nestěžoval. Takže jo, potom tady byl komentář těm mašinkám, že tady Sasuke Uchiha, co 13 nepoznal, že to bylo točený na třetí pokus, což mě docela potěšilo, protože jako... No, bylo to na třetí pokus, byla to bolest tehdy, nakonec se mi to povedlo, dokonce jsem s tím videem byl i sám spokojen, což se moc často nestává. Já často udělám video, potom ho jdu editovat, potom si říkám, tyvo, co jsem to tam řekl, jak jsem to řekl, jsem to mohl říct líp, proč jsem prostě tu větu otočil tímhle způsobem, takhle se ta věta neměla postavit jako česky správně.
někdy to i předabuju, potom někde to, že nejde, když tam mám kameru, tak by mi to nesedělo na, na mimiku. Potom to video doedituju, říkám si, no to jsem to zase podělal, no a vydám to. U těch mašinek jsem s tím videem nakonec byl dokonce na ten třetí pokus docela i sám vnitřně spokojen, což se moc často fakt nestává, jenom abyste věděli, jo, ale tak ne. Dobrý, potom tu byly teda komentáře a... Jo, potom, tady vlastně jediná věc, kterou jsem chtěl trošku víc podrobněji probrat, byl tady Dorlokův komentář. On tady napsal, budu se opakovat, ale je tu stále můj návrh na video, který je pořád aktuální a třeba by tě částečně zbavilo nervů už jen tím, že by si na něj mohl odkazovat a mít tak klid. To jest, jak správně vyhledávat a jak naplno využít možnosti prohlížeče, vyhledávače a práce se samotnými informacemi. To by asi měli učit ve škole. No, moc se to ve škole neučí a je to chyba, ale vím, že se něco takového už má pomalu zavádět a je to nutný, hlavně v dnešním světě. A potom tady pokračoval dál. Já si myslím, že to není třeba dál číst, že je úplně jasný, co tady tím myslel. Já jsem mu tady na to reagoval rovnou, že takové video mám v plánu udělat, jenom jiná videa teďka mají prioritu, protože už jsou třeba roztočené série, nebo už jsem prostě nějaké zase jiná videa slíbil ještě předtím, že jo. Takže se to jde postupně, ale co bych tady k tomu hlavně chtěl říct je, že ano, já nějaký takový video můžu udělat, můžu potom na něj ty lidi odkazovat, ale většinou, já mám tu zkušenost, že třeba v TechTalku, když se někdo na něco zeptá a třeba do TechTalku mi nenapíše absolutně ty informace, které já potřebuju a já mu třeba dám jenom časovej odkaz v tom videu, na který si pustil, že tam o tom mluvím, že tam potřebuju sepsat ty údaje, které jsou specifikované v popisku, tak ten člověk se většinou urazí a odejde, jakože jsem ho odbil. Místo toho, abych mu odpověděl. To samý, když třeba se tam v tom TechTalku někdo na mě zeptá, že jo, na něco, a já ho třeba odkážu na starší díl, kde jsem přesně to probíral, tak už se mi několikrát zase stalo, že ten člověk teda buď neodepsal, což teda může znamenat, že se dostal k té informaci, co chtěl skrze ten můj link, je to v pohodě. Nebo, to já nevím, když neodepíše nic dalšího, se taky ale třeba mohu urazit. Další varianta je ta, že mi třeba odepíše, že teda děkuje, že teda už se na to podívá, je to v pohodě, takže to mám jako nějakou zpětnou vazbu, že to bylo OK. A potom, což je bohužel ta nejčastější skupina, ta druhá nejčastější potom, že neodepíšou už nic, tak je to to, že se vlastně jako napíšou jako něco ve způsobu, že jsem jako je urazil tím, že jim nehodlám odpovědět tím speciálně. Že prostě já bych měl speciálně tady jim strávit 10 minut odpovídáním na to, co jsem už minule dělal ve videu. Protože to prostě určitě mám čas dělat každému z našich 10 000 subscriberů, prakticky už 10 000. Jo, takže jo, no. A o to přesně se mi tady jedná, jo, Dorloku, já ti chápu. A věř mi, že kdybych věděl, že to bude fungovat, tak už bych to video udělal dávno, jenže já vím, že ty lidi, i když je takhle odešlu na video, kterým vlastně vysvětlím, jak oni sami si ty informace můžou rychle dohledat, tak oni si je stejně nedohledají a to video zavřou, protože oni chtějí okamžitě odpověď. Oni nechtějí video o tom, jak se naučit, aby si to mohli udělat sami. Lidi jsou prostě líní. Já už kolikrát jsem lidi třeba odkazoval, víte co, to byl teďka nedávno jeden z dotazů, jak jsem starý, kolik mi je, někdo se ptal z diváků, kolik mě je let. Tak jsem ho odkázal, hádejte kam, jo? Já když si tadyhle otevřu, a já, taky to bude komentář, který později budeme řešit, jo? Já když si tu otevřu About na našem kanále, jo? Tak hádejte, co vám tady vyskočí, jo? Že mě je 24, Radkovi 27. Jo? Je to napsaný i v FAQ v každém našem videu. Říkáme, že lidé se mají podívat do popisku videa. Na konci každého našeho videa je outro, více informací v popisku videa. Jo? My děláme opravdu dost pro to, aby ty lidi se dostali k těm svým jakoby, informacím, které by chtěli. Ale prostě ty lidi, kteří tohle to všechno přejdou a stejně napíšou ten dotaz, tak bohužel většinou jsou ti, kteří opravdu chtějí okamžitě odpověď a s ničím jiným se nespokojí. Takže i kdybych udělal takovýhle video, což teda jako ano, mám v plánu, protože je to obecně pro některé i naše diváky, kteří jsou v pohodě a sledujou ty věci a tak, jak říkáme, jak se na to snažíme vždycky odkazovat, tak třeba si dozví nějaký ty nový techniky vyhledávání informací, jo, to v tom videu třeba bude a určitě se to bude hodit všem, ale zrovna právě Dorloku, jak píše, že já bych si ušetřil nervy tady s těmahle lidma, kteří se neustále ptají na takové věci, ne. To nepomůže, to fakt ne. Tyhle ty lidi to neodstraní, jo? Ty uvažujou prostě jiným způsobem, jo? Ty jsou většinou právě dotčený tím, že jim nechci odpovědět jim jedinečně sněhové vločce, jak by řekl Martin Rota. ano, tento vymysl úplně krásně, jak vždycky oslovuje své diváky jedinečné sněžné vločky, protože
On s tím má taky své dlouhodobé zkušenosti na YouTube samozřejmě. Dobrý, takže tohle je vlastně poslední tady takhle dotaz, lomeno komentář, tomu jsme se vyjádřili, Radku, jestli nechceš nic dodat, tak to asi tady dneska zavřem. Nemám co dodat. Dobrý, takže další části 66. Geek Talku probereme v dalším díle. No a můžete se teda těšit na ty videa, která jsem tu říkal na začátku, vyjdou vám záznamy toho podcastu, je teda v plánu další, ještě nevím, kdy se bude dělat, prostě kdy budeme mít čas. Jinak zase bych tu rád zmínil ještě na konci, že naše livestreamy, ať už ty live podcasty nebo herní livestreamy, se můžou konat kdykoliv. Často se nám prostě stane, že nemáme čas je oznámit dopředu víc jak hodinu, dvě, tři, čtyři. Jo? Takže na našem Twitch kanále, na který máte opět odkaz v popisku každého našeho videa, si prostě na nás dejte to following, ať prostě se vám odešle notifikace o tom, že jsme začali streamovat. Protože prostě stream může začít kdykoliv a ne vždycky, teda máme tu možnost to oznámit dopředu, když nevíme, ještě třeba hodinu předtím, než začneme streamovat, že vůbec streamovat budeme moct. Jo? Jinak tu notifikaci si myslím musíte přímo zaškrtnout, když už si dáte follow na ten kanál, tak vedle toho je ještě jakoby zaškrtávátko na upozornění mailem. Jasně. Já mám ale takový dojem, že od té doby, co ten Twitch udělal nějaký ten svůj nový layout, nebo nějak prostě předělával to menu, jak vypadá, tak ono to tam už myslím je teďka defaultně, že naopak si to člověk musí odškrtnout, ale nevím, to bych kecal. No, v každém případě prostě ty streamy můžou být i přepadové, protože prostě je to daný mojí prací, tím, že taky třeba Radek někdy neví, že bude streamovat, nakonec ten čas má chuť, tak se do toho pustí. Takže tak. Dobrý, takže k tomuto videu, k tomuto Geek Talku 68. dílu je to teda všechno. Doufáme, že se vám líbil, budeme se těšit na vaše komentáře, no a samozřejmě se uvidíme, uslyšíme u další tvorby. A také bych chtěl připomenout, že budeme na veřejné Lamparty, na kterou vám taky vyšlo video, je v seznamu právě Geek Talk videí, takže se na to podívejte, je to v Praze, v herně, budeme mít 24-hodinovou lanku. Ještě o tom vydám další video v prosinci, ale právě na konci prosince se to bude konat, takže pokud jste to nějak přešli, tak se na to podívejte. Případně se ještě přihlašte, protože si nejsem jistý, jestli jsou tam ještě volná místa přímo u počítačů. Tak a teď už je to skutečně všechno, mějte se dobře a nazdar. Čau.